Nazdar, přátelé! Vítáme vás u dalšího off-tour testu. Tentokrát máme ale náčiník, který je ale totálně brutální. Byť je to vlastně jenom Wrangler pro někoho. Tak, ale si určitě si říkáte, co blbnou, teď Wranglera už testovali. Jasně, tohle to je takovej obyčejný Rubikonek, ale kluci a holky z ARB se na něj malinko podívali. Malinko. A máme tady celou paletu. No je to prostě jejich showcar, takže je tady nazbraní všechno, co mají, všechno, co šlo tady na tom autě je. To znamená podvozek, to znamená různý chytrý věcičky a vychytávčičky, které si ukážeme, a nahoře krásný střešní stan. Ano, a markýza, taky pěkná. Markýza, tak vytahuje se dozadu, kratoučka. Tak ale to jsou věci samozřejmě, které jako teďka nás nesmí zajímat, a vás bude zajímat, jak to jezdí a proč to tak jezdí. No. Řekněme, že tady na podvozku je něco, za co máte třeba jako cenově jiný auta, jo? Asi takhle. A funkčně je to ještě dál. Tak, je to podvozek, přesně jak říkáš, za cenu pěknýho vojetýho auta. V čem to spočívá, už jsme o tom mluvili, když jsme natáčeli ARB Rangera. Jsou to takzvaný BP tlumiče. A znáte to i od jiných výrobců, ty tlumiče mají obrovský pístky, který mají dva ventilky, oba dva můžete nastavovat, to znamená jak kompresy, tak zpětný ráz můžete plynule nastavovat. A hlavně ty tlumiče mají externí nádržku na volej, takže jsou prostě neutahatelný. I když pojedete v brutálním terénu jako idioti, tak to nebude jako s těma lacinýma tlumičema, že po 15 minutách je uvaříte a oni vytečou. Tady ty prostě jsou neutahatelný. No, co jsi říkal? Přesně, to je ten důvod. Tyjo, to je mazec. To si děláš srandu, ale. Teď jsme předjeli driftem tank, jako jo, pokud jste si toho nevšimli. Míra předjel tank, dveřma napřed. Tyhle, teď jsme skočili, vůbec nic, jenom vzadu ramprou krámy. Ale driftem jsme skočili, bacha, vole. Ale Skandinav. Tak. No dobře, to vezmeme mě. Nedotáčivost té přední nápravy se dostavila, ta rychlost byla prostě moc vysoká. To auto moc maskuje tu rychlost. Hele, jo, dobrý, 70 tam bylo, no. 70. Mě by zajímalo, kolik tady takovej jako Šoltis, nebo když tady byl Macík, nebo když tady byl Úředníček, kolik tady jako jezdí na těch rovinkách maximum? No já nevím, já si myslím, že tak jako kilo 10 tam jako vytáhnou, možná. Já si myslím kilčo 20, že ten závodní Ranger možná ráno. Může být. Jako takhle. Můžeme to zkusit, my jsme se rozjížděli vlastně jen tak jako pijanko. Jako ono opravdu, tyhle ty tlumiče už jsou de facto, jako já nechci je nazvat závodní. Hele, kámo, já nedržím ten volant, tak ono to jede tam, kam to prostě nasměruješ, jako. To GP běžně nedělají. Vůbec. To je to poslední, co by si od nich chtěl. Ten podvozek to auto posunul úplně někam jinam. Neskutečný. Hele, žádná rána, nic. On je tam ještě od omečka tlumič. Ano, nařízení. Jinak by to samozřejmě nedrželo prostě ten směr, jo. Ale podívej, ty vole. Hele, 70, 80. To je neskutečný. Taková díra. Ty vole, tak tady bych si přirazil zuby, kdybych do téhle díry vjel v Jimnym. To asi ze mě děláš srandu. Taková jáma a nic, jenom vzadu v kufru nátěj krámy trochu. Protože to auto je tady samozřejmě jen nasrazuje v něm spousta věcí, je prostě plný různých materiálů a propagačních předmětů a nevím čeho všeho. Přátelé, ale jako hele, do volantu nic. Kam zatočíš, tam víš, že ty kola jakoby máš, jako je to cítit, je to cítit. Ta rychlost změny toho směru jízdy, jako bravurní, ty vole, prostě okamžitá. Je krásný, protože my tady jedeme na automatiku, a vidět, jak ten zadek pracuje, mně se líbí, a to až si do toho sedne. Jak se připojuje ten předek k tomu? Tak, jak pracuje ten zadek, že ono to krásně jako hezky ti to hodí do boku, ten zadek, a v tu chvíli je tam ten předek, který tě tahá z těch strejt. A furt jedeš, furt je to kontrolovaný. Já bych teďka chtěl vyzkoušet jenom, jak to bude jezdit na zadopolku. Co myslíš? Zkus to. To je přesně to, co já postrádám u mýho Jeepa. No. Že já se fakt jako tam
tam cítíš prostě každou mludu, furt se to kymácí, je to měkký jak sračka, ty vole, jo, je to takový zvláštní. Tady to je taky velmi měkký, taky se to kymácí, ale spíš jako do stran, ne dopředu a dozadu. A je to takový jako zvláštně, jak to říct, ten podvozek působí předvát. No, pěkně to povodil. To sil hranu. Hej, a hop, hej. OK, tak to zkusíme ještě zpátky nahoru. Zkusíme. Jo no. No, co kdyby si to zkusil já? Tak já si dám jenom tu jednu do prátačka. Pak ti to furt jezdíš rychle, já nikdy. To je přesně ono, jako o čem mluvím. Pojď na 3. Hej, pojď. Rozhodit. A to bylo pozdě. To nebylo, pojď. Doraz ho tam, vole, surovo. Dobrý. Very nice, jako. Ten podvozek si nechá líbit úplně strašně moc. To auto jako samo o sobě v základu není špatný. Není vůbec špatný. Ono je to ve skutečnosti velmi dobrý auto. Ale s takovýmhle ARBčkovým podvozkem je to prostě... Přátelé, to máte rallyový náčiní. Okamžitě, v tuhle chvíli teď, rallyový náčiní prostě. Uka, nevěřím. Uka. Pojď. Kámo, máme tohle podhuštěný hodně, jo? Vím, no počkej, to mi říkáš potom, co jsi tam měl po té hraně, jo? No tak já jsem o tom věděl. Jako taky. Tak jo? Hodně, viď? Tak Zendo. Ukaž mi ten drift. No, dobré. Kontrolované. Já na to jdu asi až zbytečně opatrně. Ne, bylo to kontrolovaný, to bylo hezký. Já jsem teďka šlapal na brzdu za tebe. To je zbytečně. To je super. Yes. Tohle přesně dělá to, co bych chtěl, aby to mělo dělat. Ano. A ještě kdybychom měli teda ty pneumatiky nafoukaný normálně. My máme podhuštěný, protože jsme se chystali do trialu. Ale když jsme to vzali sem a tady jsme trošku skejsli. Jako tohle je bugina, to je neskutečný. Přátelé, kluci z ARBčka tady odvedli libovou práci a ty věci opravdu fungujou. Jako fakt fungujou. Většinu ty věcí opravdu vyrábí v Austrálii a úplně všechny ty věci vyvíjejí v Austrálii. A je to prostě znát. A kde jinde to chceš otestovat než v Austrálii? 70 lidí dělá na vývoji ARB. Markeťáci jsou z toho občas trošku nešťastní, protože 70 lidí vymyslí opravdu jako spoustu chujovin na ten rok. A oni to pak musí prodat, jo? Hej, super. Mega dobrý. Dobrý, krásně mám fakt zpětnou vazbu a jak jako říkám, nejenom od řízení, ale i celkově jako dozad cítím prostě, co to auto dělá. Aha. To je to, co jsem říkal, jo? Ten zadek jde krásně prostě. Tak řekněme, že tohle drift nebyl teda, no ale to nebyl pokus o drift, to byl pokus o projetí, ladně zatáčky a rychlou čistou rychlou stopu. Tak to taky nebylo. No, hezké. Dobré. Ještě ne, až tady a pojď, levá 5, ty vole. Nenechá mě, i když jsme to měli kompletně vypnutý, tak mě to tady nenechal prostě poslat. Ale jo, takže BPčka na vysoké rychlosti fungují perfektně. Jdeme to potrápit do trialu. Tak jo, nás tam odvést.
Co jsme vám ještě ale neřekli, tak je, že firma ARB není jenom firma ARB. Těch značek je tam víc. Proto je taky samozřejmě, to je to vůbec takový ten největší korporát, tyjo, co se offroadových příslušenství a věcí týče, ne? Asi jo, já myslím, že asi jo. Ta firma vznikla někde v 70. letech v Austrálii a už někdy v 80. letech koupili první firmu a to je OME, Oldman Emu. To jsou ty podvozky a nejen tlumiče, ale i ramena, všechno okolo toho. A potom tam je třeba značka Bush Ranger 4x4 Gear. My tady máme od této značky. Teď se nekoukal mezi nohy, jako aby věděl. Já jsem se koukal mezi nohy. Ale mezi nohy dolů. Protože Bush Ranger 4x4 vyrábí krásný gumový koberečky, ale taky třeba navijáky, to by vás možná mohlo zajímat víc než ty koberečky. Tak, to určitě, no. Bush Ranger je taková levnější značka ARB. Každopádně furt je tam ta kvalita, furt tam ten vývoj v té Austrálii a tak dále. Kluci a holky, teď jsme vjeli do terénu, do offroadové části trialový a Zdenda, asi vidíte, je tady za volantem, nejsem tam já. A podívejte, co dělá. Zdenda jede na dvoukolku, jo, přátelé. Na dvoukolku a vůbec mu to nepřišlo v tomhle autě. Divný. Ano. Přišlo mi to divný. Neutrál. Dáme si tam low range, traction control. A tady je zajímavý. Tam ten kvot low range nedopad. A teď to je zajímavý, že tady totiž, kámo, low range je tak brutální, že ho tady skoro vlastně v podstatě nikdy nemusíš dávat. Ten low range je tady opravdu brutální, ten se skoro nemusí používat. Tak pojďme do pravíčka. Do pravíčka. A tady to styč doleva, tady doleva. OK. A to, přátelé, máme teďka jenom low range, to znamená uzamknutý mezinápravový diferenciál. Redukci. A to je všechno. Žádnej odpojený stabík, nic. Protože je to verze Rubicon, tak je tady odpojitelný stabilizátor. Teď už by se hodil, chvilku jsme jeli po 2 kolech, ale to nadlehčení bylo tak minimální. Můžeme si ho odpojit. Takže teď máme odpojený stabík, můžeme dost víc křížit. Kde mám, myslíš? Tak jo. Jak si to podkoplo ten kvalt, tyjo, a prostě pohodě, tyjo, v půlce kopce nám trošku došly koně a on si to v týmku podřadilo, prostě. Podržíte, ten systém elektronický je zase, prostě to je jako paráda, no. To je prostě nádherný. Tak, to No a ARBčko znáte hlavně asi jako výrobce uzávěrek, kompresorů vzduchových uzávěrek. To je ten jejich, asi myslím si, nejslavnější sortiment. I vlastně náš Jimny má vzduchovou uzávěrku ARB. A kdo nemá uzávěrku ARB, jako kdyby nebyl, jako kdyby nebyl. Jasný, prostě. Tak třeba tady tenhleto auto nemá uzávěrku ARB. Ale je to jenom proto, že to je verze Rubicon, která má už z fabriky 2 uzávěrky od Jeepu, takže není potřeba vlastně v podstatě jako tady dávat něco jiného, protože tady to funguje poměrně dost dobře. Teda úplně nevím, jak jsme na tom se světlovejškou. No tak, máme tady backup cam a tady není přední kamera. Přední kamera tady. Pozor, no tak tím pádem, pohodě. Tím pádem použiju tohle tlačítko. A udělám si přední kameru z postaru. Jak to vypadá, neškrtnu prahem? A to je přesně to, čeho tady se člověk bát vůbec nemusí. Ty hovno, tam je takový mezer. Jinak líbí se mi přístup ARBčka. Jak asi víte, tak Rubicon má od výroby, od Jeepu, poměrně jako masivní rock slidery. No jistě. Tak je v ARBčku hodili do prdele, dali tam svoje. Prostě, hele, jako my tam potřebujeme něco, co jako potřebujeme, prostě, aby jsme se tady přes ty kameny fakt mohli houpat. Jako proč ne? Pěkný. No, máme to obutý na MTčkách, takže... Tady bych jel nahoru. Kudy ma myslíš? No, ale to už je na špéry, kámo. Jsi si jist, že tam neškrtneme? Je na špéry. Našpérujem a vezmu si brejle, abych u toho vypadal dobře. Tak. Já tam nevidím, ale vypadá to v pohodě. Tady je limit. Našli jsme limit. Takže až teďka jako visíme. Takže našli jsme to.
Našli jsme to limit nedá tohohle prostě, auta. ale vidíš, tamhle to jsme zvorali. Tamhle jsme už viseli na tom prostředku, no. Jinak ještě, abyste pochopili, proč se nebojíme to auto pověsit na břicho. To auto je kompletně ze spoda zakrytovaný krytama od australské firmy ARB. I když teda Petr nám psal, že nemám říkat z ARB, že ho to tahá za uši. Aha, a to je ARB. Je to ARB. To je strašný. A já jsem na to Petrovi napsal, že samozřejmě chápu, že on bydlí v Austrálii, takže on zná ARB, ale tady, kdybychom říkali ARB, tak nikdo nebude vědět, o čem to mluvíme. Ani my bychom vlastně nevěděli, o čem to vlastně mluvíme. O čem to vlastně talking about, jako jo. Že tady tu trasu já mám rád, myslím, tady mezi těma stromečkama, to je hezouky, to je parádička. To byl zatím nejhlučnější zvuk, který to auto udělalo. Já zaklapnu Sluneční sluna. slodítka. Tak jo. No, nevím, jak zašpiníme to trochu. Asi jsem možná, no já to nerad úplně špiním. No takhle, jako my to neradi myjem, že jo, ale... My to nebudem. Hele, a jedeme bez uzávěrek teda, jo. Jenže díky tomu odpojitelnému stabilizátoru a díky těm DP tlumičům my fakt dokážeme to auto jenom velmi těžko dokřížit do dorazu prostě. Ta křižitelnost těch náprav, která u Rubicona není špatná, je tady prostě ještě dál jako. Tak jo. Si nádherný. Se trošku táhne do strany. Ale jako víš co, hele a podívejte, takový ticho, to je v podstatě to jak někde v kavárně čaj opláte, jako... Možná jste si všimli, my dneska jsme ani nevytahovali klopový mikrofony. Vůbec. My používáme jenom mikrofony, které mají v sobě ty GoPro kamerky. Tak přátelé, tohle je velmi zajímavý výjezd. Jo. Tady tenkrát jsme měli off-tourovou školu, tak tady byl problém, protože tady se mnou málem skočil fešák tam jako propast, jo. A zatím je to zajímavý, ano. Takže tam se mnou skočil normálně málem do toho, tam pravá brzda, stůj, tyjo. Já už tě skoro ani nepočúvám. Já jsem taky mimo. Ne, kluci byli fakt super skvělí, ale ne bomba, jako bomba. Bylo vidět, že už jako, když v tom nesedíš, sedíš v tom fakt poprvé. A teď vidíš před sebou nějaký takovýhle krpál. A tak tohle není strašný krpál, to je spíš problém v tom, že ho musíš jet nějakou trochu rychlostí. A pak je obrovská hrana, za kterou nevidíš ani náhodou. Takže to nesmíš střelit na slepo prostě. Přesně. Takže tady je hrana a buď to si vyber. Doleva díra, nebo doprava strom. A ty musíš přesně najet těsně k tomu stromu. Jo. To není prdel, já jsem jim to tady vymyslel takhle schválně. Jo. A aby si prostě se tady vytočil a oni to kluci jako... dobrý, bylo to fajn. Někdo stáhneme okýnečko, hele. Sjedeme to dolů a vyjedeme tamhle tu, možná takhle nějak to přejedem, co? Zkusme. Zkus to někde ještě pokřížit, Míro. Mně by se líbilo natočit, jaký to má doraz té křižitelnosti, protože já opravdu, tím, že tady je ten lift, je to zvednutý a jsou tady všechny tyhle ty úpravy, tak opravdu, jako my máme skoro problém zvednout kolo. No. Já nevím, člověče, kde bychom to tady mohli jako pokřížit úplně popravdě. No na něco musíš najet vysloveně prostě jedním kolem, jako tady na tenhle bank, vem ho. Pravým, ale. Jo takhle, no, zkus. Tak a sápej se na to. Jo, to ale furt jede, to je to blbý na tom. Je to kolo už ve vzduchu, Míro? Já nevím. Není možný. Ale už jsme ty. Já vylezu. Není možný. Kámo, není. Tyhle, tohle je na zemi. Tohle je jasně na zemi. No a tady jsme na zemi taky, no to je prostě prd. Můžeš mi to vysvětlit? Jako slušný, no. Ještě, já nevím jak, ale... Tak, a musíš jít nahoru, a teprve když zadní kolo začne být na hraně, tak můžeme začít padat předkem dolů, jinak bychom zůstali vyset břichem. Mi dobře, Míro, krásná stopa. Hele, a teď tady potkáváme naše přátelé, Markose a spol, a oni tady takhle jako blbnou. Tak to zkusíme projet za nima, hele. Tak se můžeme přidotknout. Takhle jako zkusíme to.
vlastně ARB Europe, evropský zastoupení pro celou Evropu, sídlí v Praze. A zkusíme na bubláka. Zkus to. A prodejce v České republice je vám asi známá firma Daibich, se kterou už jsme měli taky co dočinění. A díky právě tomu evropskému ARB a díky Daibichovi, který je tady zastupuje, který to tady v Čechách prodává, jsou ty ceny, nechci říct, že lidový, ale jsou už je to zaplatitelný. Už se to prostě dá zaplatit, aniž byste museli prodat ledvinu. Asi tak. Stačí jenom půl ledviny. Je to krásně jako bylo překřížený ta mulda. Tady jsme podle mě zvedli jedno kolo, cítil jsem to. Ale zase to bylo zase jenom v takovém jako skoku, nebo v takovém jako nadlehčení to bylo spíš, no. Nebylo to ve statickém zatížení. Hele, já si myslím, že tady můžeme jezdit do Aleluja a pokud to nebude vyloženě ostrá hrana, jo, tím, že samozřejmě máme Unlimited, tak je to dlouhý. Ano. Tak kdybychom samozřejmě zůstali, tak my tady můžeme jezdit do nekonečna, vyprázdnit tady nádrž a prostě furt se budeme bavit, jako jo. Krásná. Mně se líbí, že tady si prostě můžeš s tím hrát jako opravdu na pohodu, víš, jakože pianko. Žádný spěch, žádný pop. Ono opravdu ta 8stupňová převodovka je skvělá. A na druhou stranu, když chceš a vlítneš do toho trošku agresivně, tak ten čumák nezapíchneš díky těm výpičkům. A to v sérii není. V sérii ho Wranglera, když pošleš rychle, tak ho prostě zapíchneš. Ale ani teď se nic nezvedlo, kámo. Se podle mě jenom vykřížilo a hotovo. Krásně papírle. Krásně. No, já bych fakt jako rád na něco najel, aby jsme vyskočili a obešli si to a zahoupali s ním a ukázali, hele, tak tohle je ono, tohle je ten max. Ale jako hledáme to tady už půl hodiny. No. Tady by to šlo. Jo. Jsme. Jo, dej tam pečko, tady mohlo je ono. Přátelé, asi jsme to našli, ale natrvalo to. Nevíme jako. Nevíme. Pojď nám. Já si myslím, že to nebude až tak brutální. Není to tak brutální, vej. Kamero, pojď. Říkal jsem si, že to nevypadá až tak brutálně, jo, ale... Tam se vejde celý zdendál. Takhle jako... Roční batole by se tam v pohodě jako stouplo. To je neskutečný. No. Tak takhle bych si přál mít prostor na to, když něco děláš, ty jo. Víš? Tady nemusíš ani lampu. Tady stačí denní světlo. Ale vůbec, úplně v pohodě. Tady je vidět, kam až se dokážou vytáhnout, jo. Pojďte se na to mrknout. Tohle je to, o čem jsme mluvili. Těmahle kroužkama nastavujete kompresi a zpětný ráz. Cítím, že jsou po naší jízdě teplý. A expanska? A na expanse udržíš ruku. A o tom to je, o tom tady mluvíme celou dobu. Přátelé, co říci závěrem o tomhle speciálu ARB? Jsme hrozně rádi, že nám to ARB půjčilo a moc děkujeme taky firmě Daibich za spolupráci. Tohleto auto je, jak jsme říkali na začátku, nazbrojený vším, co vlastně pro Wranglera můžete koupit od této značky a jejich přidružených značek. A musíme říct, že každá ta věc dělá svoji práci tak, jak má. Přátelé, tyhle věci jsou tak funkční, zároveň nejsou tak drahý, abych já si musel kupovat vlastně levné věci a kupovat je třeba 3krát. Vyjdou dráž, jo, rozumíš? Jako ano, prvotním nákladu já ušetřím, 10 000, 20 000, fajn, no ale za chvilku to kupuju znova, tak kde jsem, no? Jednou tolik, víš? Já jsem se o tom právě bavil s klukama z ARBčka a oni mi říkají, děkuji. No nech se rušit, no, povídej mi. Zrovna o tomhle jsem se právě s klukama z ARBčka bavil. Budem to stříhat nebo ne? Ne, nebudem to stříhat. Zrovna o tomhle jsem se s klukama z ARBčka bavil. A oni mi říkali, že na takových těch trzích, jako je český, který se před 30 lety otevřel, za začátku přesně všichni chtěli jezdit ty kopie.
a pak postupem času začali chodit pro ARB. No. Logická volba. Takže auto se nám moc líbí. Ano. Doufáme, že ho dostaneme na nějaký vejlet. Trpíček pěkně. Hmm. Nám se to moc líbilo, no ježišmarja. Protože na kempování někde v divočině je opravdu vybavený dobře, to jste viděli. No a zároveň prostě víme, že bychom to nezničili, protože to, co jsme dneska s tím projeli, tak nic horšího už jezdit nebudeme asi. No někde 1000 km od domova určitě ne. 100%. Ne. Takže díky, ARBčko je tě doporučujeme, ale to jste asi čekali, co si máme říct, no a díky, že nás sledujete, odebírejte náš odpadní kanál a zase příště. Čizbus, autobus, bambus, trolejbus a dá. To bylo, vole, cože, vole? Já ho nevím, ale líbí se mi to, je to prdel. Cože, vole?